Dobrý podvečer všem fanouškům hokeje. Sport 5 má pro vás další velice atraktivní přímý přenos z mezinárodní soutěže EBEL. V hlavní roli samozřejmě i dnes budou znojemští Orly. No a ti dnes v nadstavbové části soutěže hostí úřadujícího mistra a asi největšího favorita soutěže Red Bull Salzburg. Druhý duel se hrál také ve Znojmě a Znojmo zvítězilo, ale pozor! Tady si domácí nepohlídali tuhle situaci. A teď tady má dobrou rychlost Cory Trivino zkusil obkroužit bránu a dává gol! Nádherná akce Coryho Trivina! Šeda může vypálit, ještě předává Šulákovi, Šulák dává gol! Libor Šulák otáčí skóre tohoto zápasu. 20 kanadských bodů za 3 góly a 26 asistencí. Výborně Ondřej Šedivý! Ondřej Šedivý dává třetí gol Znojma v tomhle zápase! Ukázal se uvolnit na přihrávku a tady nabírá rychlost znovu Roman Tomáš a dává čtvrtý gol Znojma! Tak tohle už je možná na střídání golmana, protože do čeho teď domácí sáhnou, tak to končí do gólem. Tyčky, znovu Komarek. A pozor, to je nepříjemná dorážka. Patrik Nechvátal ten kotouč vyrazil do plexi. Puk se odrazil zpátky před znojemskou branku. A kdo tam byl, kdo tam dorážel? Kdo tam trefil ten kotouč? Vidíte, že ani hráči Salzburku nevědí, kdo přesně ten puk usměrnil za záda znojemského golmana. Ještě Trivino. Ondřej Fiala. A pozor, teď Cory Trivino znovu odpovídá. Velice rychle. Cory Trivino dává svůj druhý gol v tomhle zápase. Cory Trivino dává svůj sedmý gol v letošní sezóně. Co tady dobře zapracoval Ondřej Fiala, který tam našel Coryho Trivina a ten si dokázal poradit. Ale dělá chybu Ondřej Šedivý. Teď byl Ondřej Šedivý velice blízko k tomu, aby také dal svůj druhý gol v tomhle zápase. Petr Pucher. Ale Štránk byl u kotouče jako druhý a Znojmo může jít dopředu 2-1. Podešvá! Krásná akce! Colton Yellow Horn přihrával na Martina Podešu a tento trefil parádně. Fabian Weinhandl, který vystřídal Luku Kračnera, inkasuje dnes po druhé. André Lákos. S rozehrávkou znovu vypomohl Patrik Nechvátal. Ještě nahození před bránu a tohle bude snadné pro Pera Ledina. Devátý gol v dnešním zápase jsme teď mohli zaregistrovat. A dává ho Per Ledin. Zůstal tam úplně sám před Patrikem Nechvátalem. Dobrou rychlost Brucker vypal. Patrik Nechvátal neví, kde má kotouč. A nakonec ho má za svými zády v bráně. Podívejme se na to ještě jednou. Střela Bruckera. Ano, tohle byla vysoká hůl. Tady není o čem. Tohle bylo naprosto jasné. Tohle bylo proti pravidlu. Ano, vy jste to mohli vidět. Lubomír Štách. Roman Tomáš, Lubomír Štách a dává sedmý gol Znojma. Lubomír Štách využívá tu vylepšenou přesilovku 5-3. Lubomír Štách je dalším hráčem, který se zapisuje do té střelecké statistiky. A to cestu dopředu měl zavřenou, takže vrátil zpátky na Heinricha. No a ten chybuje. Tady je velká příležitost, Colton Yellow Horn nedal. To být gol v oslabení, ale Colton Yellow Horn neprostřel Fabiana Weinhandla. Znojmo je v plném počtu, hraje se 5-5. Postum ale chybí pohyb. Znovu Konstantin Komarek. Jeho rána a nakonec Konstantin Komarek zužitkoval tu vylepšenou přesilovku 5-3. Snižuje tedy znovu na rozdíl 3 gólů. Je to 11. branka tohoto zápasu. Konstantin Komarek dává svůj 13. gól v sezóně.
Je tu tedy znovu přesilovka 5-3. Brian Fahey, sražená rána a Patrik Nechvátal znovu inkasuje. S tímhle nešlo dělat vůbec nic. Salzburg tedy využívá i tuhle přesilovku 5-3 a samozřejmě bude pokračovat. A byl to znovu Konstantin Komarek. Fahey, další přihrávka, tohle je skvělá kombinace, kterou zakončuje znovu Konstantin Komarek, který dává hat-trick v tomhle zápase. No a je z toho obrovské drama. A pozor, protože na led padají odpadky, tak hostující tým odchází do kabin. Naopak domácí zůstávají na střídačce a na ledovou plochu vyjíždí vrouba. Jsme zpátky ve znojemské aréně, kde by měla pokračovat bitva mezi znojemskými Orly a Red Bullem Salzburg. Míchá Kotouč za brankou. Výborně Patrik Nechvátal. Kotouč je stále ve hře. Stále na hokejkách hostujících hráčů. Fahey neodvážil se ke střele. Rána, kterou kryje Patrik Nechvátal. Kotouč teď těsně proletěl kolem znojemské brány. No teď jsou domácí už hodně vyšťavení. Chce to vyhrát v hazování a dostat Kotouč do středního pásma. Není to ani zakázané uvolnění, znojemští mohou hrát. Kde Kotouč? Není v brance. Ale je tu konec zápasu. Znojmo po čtvrté v letošní sezóně poráží Salzburg tentokrát hodně divokým výsledkem 7-6. Bylo to obrovské drama. Přestože ten zápas vypadal jednoznačně, Znojmo vedlo 7-3, ale v závěru i kvůli tomu velkému počtu vyloučení se z toho stalo velké drama, protože Konstantin Komarek dokázal zužitkovat během 2 minut a 2 vteřin 3 přesilovky 5-3, snížil na rozdíl jediného gólu a bylo to skutečně napínavé až do konce. Pleo TV, live broadcasting.